Milí přátelé, milí otče biskupe Kájo, milí Filipe, rodino salesiánská i rodino přirozená, všechny vás tady vítám na dnešní slavnosti. Jsem moc rád, že budeme svědky toho, kdy nám Bůh chce dát veliký dar. Teď v tuto chvíli nám Bůh chce dát dar kněžství, který má sloužit nám všem. Tak jsem moc rád, že to tady můžeme společně prožít. Prosím tedy pána Aleše, který má být vysvěcen ke kněžské službě, aby předstoupil. Zde jsem. Otče biskupe Kájo, církev žádá, abys vysvětil tohoto našeho bratra ke kněžské službě. Můžeš prohlásit, že je k této službě způsobilý? Jeho způsobilost dosvědčili věřící, kteří jej znají, i všichni, kterým přísluší jej posoudit, a také já mohu toto svědectví potvrdit. S pomocí Boží a našeho spasitele Ježíše Krista přijímám tohoto našeho bratra do kněžského společenství. Bohu díky. Čtení ze skutků apoštolů. Pavel poslal z Miléta do Efezu a povolal k sobě starší z církevní obce. Když k němu přišli, řekl jim: dbejte na sebe i na celé státce, v kterém vás Duch Svatý ustanovil za představené, abyste spravovali Boží církev, kterou si získal vlastní krví.
Já vím, že po mém odchodu vniknou mezi vás zdraví vlci a že stát se šetřit nebudou. Z vašeho vlastního středu povstanou lidé, kteří se budou snažit převrácenými řečmi strhnout za sebou učedníky. Proto buďte bdělí a pamatujte na to, jak jsem já po 3 léta ve dne v noci neustále se slzami každého zvlášť napomínal. A nyní vás tedy odporoučím Bohu a slovu jeho milosti, které má moc vzdělávat a zjednat dědictví ve společenství všech posvěcených. A po těch slovech poklekl a s nimi se všemi se pomodlil. Slyšeli jsme slovo Boží.
Něco viděl úžasného,
napřed slyšel, proč mě pronásleduješ. Tady vidíte, jak pan Ježíš tu iniciativu přebírá. On je ten první, protože ví, že by Pavlovi nebo Šavlovi služby tolik potřeboval. A tak se mu vnucuje zvláštním způsobem. Ten způsob je docela drsný, protože ti ostatní neviděli to, co Pavel uviděl. No a stalo se. Museli ho vzít za ruce a pokračovat s ním pomaličku do Damašku a Šavel už byl boží. No a tady v tom pontifikále máme napsáno, co bychom bratru Filipovi přáli. Já to nebudu jenom kousíček z toho přečtu. Tento bratr, tedy bratr Filip, který čekal na kněžské svěcení, byl náležitě zkoušen a osvědčil se. Takže může být pověřen kněžskou službou. A tak začleněn do společenství kněží místní církve. Bude mít podíl na učitelském, kněžském a pastýřském úřadě našeho pána, který buduje svou církev ve svatém chrámu Boží. Obracím se k tobě, milý bratře, který máš být přijat do sboru kněží. Jako kněz budeš mít podíl na učitelském poslání Krista, našeho pána a mistra. Slovo Boží, které jsi se radostí přijal, jak doufám, hlásej tedy všem, ke kterým budeš poslán. Rozjímej jenom stále Boží zákon. To, co v písmu čteš, víru přijímáš, to, čemu jsi uvěřil, hlásej to lidem, to, co hlásáš, to sám uváděj do života. Tvé hlásání, ať jako chléb sytí Boží lid, tvůj život jako líbezná vůně, ať je jeho radostí. Aby tak tvým slovem i příkladem tvého života rostla církev ve svatý chrám Boží. Ještě kousek. Jako kněz budeš mít podíl na Kristově poslání kněžské. Budeš sloužit posvěcení Božího lidu. Budeš slavit tajemství Eucharistie. V ní se bude naplňovat duchovní oběť věřících, která je prostřednictvím tvé služby ve spojení s nimi nekrvavě zpřítomňována na oltáři. Buď si vždy vědom toho, co konáš, a podle toho také žij, když slavíš památku Kristovi smrti a vzkříšení, i ty umrtvuj všechny zlé žádosti a choď v novosti života. Těm, kteří činí pokání a vyznávají své hříchy, budeš ve jménu Krista a církve prohlašovat, že jsou jim hříchy odpuštěny. Budeš mít podíl na pastýřském poslání Krista, který je hlavou církve. Ve spojení se svým biskupem se pečlivě starej o svěřené věřící, shromažďuje v jednu rodinu bratří a sester a skrze Krista jí v duchu svatém ve otci. Mí stále před očima Krista, dobrého pastýře, který nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby sloužil, a který přišel hledat a zachránit ty, kteří byli ztraceni. Ujmej se proto všech chudých, trpících, opuštěných lidí, neboť oni potřebují tvou pomoc a nikdy na ně nezapomínej.
Snad ani nejsme tak důležití, my zde, ale Pán Ježíš, který ho slyší. Slibovat něco, to je vždycky riskantní. Ale tak, co se dá dělat, patří do toho. Thank you.
církve, aby zpožehnal životu a apoštolátu živelníků a živelnic v prospěchu celého lidstva, aby vzdal hojnost svého požehnání rodičům, kteří obětovali tohoto svého syna, aby vzdal stále větší jednotu a hodnost salesiánské rodiny, aby lépe sloužila církvi a mládeži, aby vzdal tomuto našemu bratru sílu kráčet vpřed a setrvat ve svém konečném životním rozhodnutí, aby spožehnal, posvětil a zasvětil tohoto našeho spolubratra.
při nás slaví Bože, všemohoucí věčný. Původce lidské důstojnosti a dárce všech milostí, skrze tebe se všechno rozvíjí a upevňuje. Utváříš svůj lid jako královské knížstvo a volíš si z něj služebníky, aby v síle Ducha svatého zastávali různé úřady a sloužili Kristu tvému synu. Už v době starozákonní si ustanovil posvátné služby. Vyvolil si Mojžíše a Árona, aby vedli a posvěcovali kubry a podřizovali svým pomocníky, aby spolupracovali na tvém díle. Když Izrael putoval pouští, dal si Mojžíšova ducha 70 starších, aby si jejich pomocí snázdra do tvůj vyvolený a lidí. Na Áronově důstojnosti si dal účast i jeho synu, aby podle zákona konali před tebou kněžskou službu, aby stánky přinášeli oběti, které byly náznakem a stínem budoucích dobe. A v posledním čase si Otče svatý poslal na svět svého syna Ježíše a poštola velekněze našeho vyznání. Mocí svatého Ducha ti sám sebe přinesl jako oběť neposprněnou a na svém poslání dal účastním apoštolům, za které prosil, aby byli posvěcení pravdou. Ty jsi pak dal pomocníky, aby po celém světě zvěstovali a naplňovali dílo spásy. Také nám, nástupcům a apoštolů, dej Bože, tohoto pomocníka. Ať je nám v naší nedostatečnosti pomáhá vykonávat apoštolský úřad. Uděl prosíme všemohoucí Bože, tomuto svému služebníku Filipovi důstojnost kněžskou, obnov v jeho nitru ducha svatosti, ať od tebe Bože přijme druhý stupeň svěcení a příkladem svého života, ať upevňuje pravý řád. Ať se svým biskupem poctivě spolupracuje a tak slova evangelia, která bude hlásat, ať milostí Ducha svatého přináší hojný užitek v lidských srdcích a šíří se do všech končin světa. Spolu s námi, ať je věrným správcem tvých tajemství, aby se tvůj lid neustále obnovoval koupený znovu zrození a sytil z daru tvého oltáře. Aby hříšníci dokázali odpuštění a smíření a nemocnice dostávalo útěchy a pomoci. Ať je Bože s námi spojen, abychom se společně dovolávali tvého milosrdenství pro lid, který si nám svěřil i pro celý svět. Dej, ať se v Kristu zhromáždí všechny národy a v jednotě tvého lidu dosáhnout svého cíle a dovršení ve tvém království. Prosíme o to skrze tvého syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha svatého žije a kraluje po všechny věky věku.
až Pán Ježíš Kristus, kterého Otec pomazal Duchem Svatým a mocně, ať tě ochrání a posiluje. Neboť máš posvěcovat křesťanský lid a slavit uprostřed něho eucharistickou oběť. Thank you.
Bože, ty si vybíráš kněze a svěřuješ jim službu u oltáře a péči o svůj lid. Dej, ať účastí na Kristově oběti čerpají potřebnou sílu, aby mohli plnit své poslání podle tvé vůle a k trvalému prospěchu tvé církve. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi, z hůru srdce. Amen. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť ty jsi pomazal Duchem Svatým svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na velekněze nové a věčné smlouvy. Ty jsi chtěl, aby jeho jediné kněžství neustále v církvi trvalo, a on povolal k svému královskému kněžství všechen vykoupený lid. Z něho si vybírá učedníky a vkládáním biskupových rukou jim dává účast na svém kněžském úřadu a službě, aby vždy znovu slavili oběť, kterou nás na kříži vykoupil, a chystali pro tvůj lid velikonoční hostinu, aby tvůj lid vedli s opravdovou láskou, hlásali mu tvé slovo a posilovali ho svátostmi. A ty jim dáváš svého ducha, aby byli stateční a věrní, aby vydávali život za tebe a za spásu světa a stávali se stále podobnějšími svému mistru a pánu. A proto tě, Bože, chválíme a s anděli a všemi svatými radostně voláme. Slavý, slavý, slavý Pánu,
pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho pána, Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si shromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěc svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal řeči chleb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchu. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry tvou posmrt zvěstujeme, tvé vzkříšení naznávám, na tu Ježíši to čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díky vzdání, tuto oběť živou a svatou, zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše, Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Janem Boskem, svatou Terezí z Lisie a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, zde přítomného biskupa Karla, biskupský sbor, kněžstvo, zvláště na svého služebníka Filipa, který byl dnes tvé vůle vysvěcen na kněze, a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás. Vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými dětmi, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista,
neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pán Ježíš řekl, prosté a bude vám dáno. V důvěře v toto jeho slovo se pomodleme tu modlitbu, kterou nás naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ze zla. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír, smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. Podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k hostině Beránkově. Pane, nezasloužím si, aby jsi ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude podáváno podstůrem.
Thank you.
Bože, pramenem života a síly, pro tvé kněze i všechny tvé služebníky, aby s tebou byli stále spojení v lásce a mohli ti věrně sloužit. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
každá liturgie, mši svatá je společným slavením, tak jsem rád, že můžeme spolu ten dnešní den slavit. A ve slavení můžeme pokračovat u společného občerstvení, které je připraveno venku v zahradě, tak bych vás tam všechny rád pozval, opravdu všechny je toho dost, takže se nerozpakujte přímo. Když půjdete buďto tady těmi dveřmi, půjčními dveřmi do zahrady, nebo tady po mé pravé ruce přes recepci, tak přijdete do podloubí, kde je připraveno nějaké teplé občerstvení, tak spíše masitého typu a nějaká zelenina. Potom dole v sále pod kostelem, který je tady po mé levé ruce dole, takže zase buďto těmi bočními dveřmi, nebo tady těmi poschodech úplně dolů, tak tam je sladké občerstvení a nějaké teplé nápoje, jinak ostatní pití je venku. Takže jste opravdu srdečně zváni. Venku v zahradě bude také Filip udělovat novokněžské požehnání, takže se za ním určitě zastavte. Teďka ještě jedna informace. Občas se někdo zeptá, jestli něco může přispět na občerstvení, tak odpověď je, že ne. Na občerstvení není možné dnes přispět, nicméně je možné přispět na vzdělávání a formaci studentů salesiánů. Pokladničky tady v kostele a venku jedna v podloubí, tak pokud budete něco přispět, tak budeme vám určitě moc vděční. A potom jedna odvláště ještě speciální pro salesiány česko-italská, že všichni přítomné salesiány prosíme, aby teď, když budeme průvodem z kostela, tam těmi bočními dveřmi, tak i ti salesiáni, kteří tady sedí v lavicích, tak by se k nám pak přidali. Uděláme si na závěr společnou fotku tam venku v zahradě. To samé italsky, jenom ta poslední ohláška. In italiano informazione che tutti i salesiani, quelli sono nella chiesa, subito dovrete seguire la processione, seguite il vescovo, perché fuori nell'anfiteatro facciamo tutti insieme salesiani foto, ok? Per favore subito. Pro vkládání mých novokněžských rukou na přímluvu Panny Marie, svatého Josefa, svatého Jana Boska a všech vašich křestních a biřmovacích patronů, ať vás chrání, provází a žehná vám všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Pánu. Amen.